Čau očkaři. Já vím, chcete slyšet další muziku a my vám ji za chvíli taky dáme. Nejdřív to ale máme se Snow.cz další tip, kam vyrazit za sněhem. Tentokrát Andrea vyrazila do Švýcarska a k cestování využila récké dráhy. A zažila toho teda opravdu hodně. Čau, tentokrát jsme se za švýcarskými panorámaty vydali z vlaky réckých drah, tedy s typicky červenými švýcarskými vláčky, které nejsou jen dopravním prostředkem, ale také zážitkem samotným o sobě. Ikonickými vlaky réckých drah jsou Bernina Express a Ledovcový Express a každý z nich stojí rozhodně za koupí jízdenky. My jsme se tentokrát projeli Ledovcovým expresem, což je nejpanoramatičtější železnice na světě a zároveň takzvaný nejpomalejší rychlík. Ledovcový expres startuje svoji dráhu ve Svatém Mořici a skrz švýcarské hory se vydává až do věhlasného Cermatu. Vagony jsou pohodlné, panoramatické a dokonce si tady můžete objednat i něco pod zub. Cestou míjíte slavný Landwasser viadukt nedaleko vesničky Filizur, ten znáte skoro z každého švýcarského plakátu. Co se týká zasněžených švýcarských panorámat, tak za mě jsou ta nejkrásnější kolem průsmyku Oberalppass, který je se svojí nadmořskou výškou 2033 metrů nejvýše položenou stanicí na trati Ledovcového expresu. Dále následuje Andermatt, kde můžete vystoupit a zaližovat si tady přímo v srdci Alp. Kdo vydrží až do konce, tak dorazí až do vyhlášeného Cermatu, kde si můžete užít lyžovačku přímo pod světoznámým Matterhornem. Rédské dráhy samozřejmě nejsou jenom o Bernina Expressu a Ledovcovém Expressu, ale za sportovními a kulturními zážitky se můžete vydat kterýmkoliv jiným červeným vláčkem. My jsme se vydali z Bergínu do Predy, kde jsme si zapůjčili sánky a dolů jsme se potom sklouzli po 6 km dlouhé sánkařské dráze. Cestou dolů jsme mohli obdivovat jak zasněženou krajinu, tak také unikátní Albula viadukty. Výlet jsme zakončili přímo v Bergínu v Technickém muzeu. Tady se dozvíte všechno o historii réckých drah, jak formou výstavy, tak formou fotografií, ale hlavně tady můžete obdivovat modely vláčků na obří modelové železnici, kterou stavitel stavěl nějakých 35 let a modely jsou propracované opravdu do nejmenších detailů. Andrea Drengubáková, redakce Snow.